Děkuji, abych jenom paní vedoucí doplnil, zpřesnil, ten koeficient místní nebyl 0, ale 5. My jsme měli 5, Praha měla 1, zvedla to na 2, to je ten velikostní, tím pádem navýšení daně o 100% a my jsme ubrali 10% a lidem jsme dali vlastně jakousi symbolickou slevu, takže navýšení daně fyzických osob, prosím klid, bylo o 90% v tom roce 2020 na základě vlastně požadavku hlavního města Prahy, jak na to budou reagovat jednotlivé městské části. Děkuji. Trošku mi tou poznámku teď Jirka Dohnal vzal část, zůstal to, potvrdím, ano, po mnoha, opravdu mnoha letech, kdy navzdory inflaci se to nezvyšovalo, se Praha rozhodla, že vyšle signál, že to zvýší dvojnásobně a nechala na městských částech, jestli to prostě akceptují, nebo jestli jsou natolik bohaté, že si to můžou u sebe snížit, takže ve výsledku jim se to nezvedne, anebo jestli zvolí nějakou variantu. Mezi tím jsme tedy zvolili variantu, že na základě toho signálu od Prahy zvyšte to dvakrát, jsme to zvýšili o něco méně. A jsou to peníze, které ten rozpočet potřebuje. Já tady mám před sebou přehled graf publikovaný na rozhlasu v roce 2017, kde jsme úplně na chvostu majetkových daní. Přímo kolik stát vybírá daně z majetku. Za námi tam už jenom Slovensko, Litva, Estonsko. Jinak to jsou mnohonásobky víc, kolik na majetkových daních vybírají země jako je Francie, Belgie, Řecko, relativně chudé Řecko a tak dále. Prostě v Česku obecně platilo a nadále platí, že majetkové daně jsou nízké. V Česku jsou nízké majetkové daně. Řekněme se na rovinu, jestliže někdo má na to, aby i na Praze 11 vlastnil byt než kvůli dům, tak musí mít na to, aby platil v minulosti pár set, na to několik tisíc. Pane Štlere, prosím vás, nechte si nějaký tadyhle, starejte se o své vlastní problémy a nepřerušujte mě. Tak, to na to každý musí mít, to je standardní nástroj ve standardních demokratických kapitalistických zemí, jsou majetkové daně, aby se neprohlubovala nerovnost ve společnosti. Z těch faktů, které zde zazněly, kteří opravdu tomu rozumí a říkají fakta, tak bych ještě doplnil nějakou historii k tomu roku 2019. Proč došlo ke zvýšení daně z nemovitosti? Došlo proto, protože předtím 10 let tu daň nikdo neměnil. Cena nemovitostí v té době zrostla i na dvojnásobek, to znamená, že vůbec neodpovídala realitě. Na základě vývoje a analýzy na hlavním městě Praze přišel na městskou část vlastně dopis neboli usnesení, že rada navrhuje tu daň zvýšit a ty koeficienty jsou 2, které vlastně řešíme a jsou místní a velikostní. Ten, který my jsme schopni ovlivnit, je ten velikostní a ten byl nám Prahou ponechán na úrovni 5, my jsme ho snížili na 4,5. Takže městská část Praha 11 v roce 2019, přesně to bylo 24.6. usnesením rady navrhla snížit koeficient 5 na 4,5. To znamená, že návrh hlavního města Prahy byl o 100%, my jsme snížili o 10% a zůstalo to na 90%. Ta daň byla s účinností od 1.1.20. Většina městských částí si ten koeficient buď nechala od té Prahy, to je ta 5, anebo dokonce ještě i zvyšovala nějakou formou. A jenom za sebe, většina znamená, že máme 57 městských částí, tak většina z těch 57 ten koeficient nechala na té 5. To, co udělal stát s účinností 24, je, že v průměru zvedl tuto daň o 80%. Na to městská část ani hlavní město Praha nemá žádný vliv. To jsou věci, které můžete ovlivnit a nemůžete. Tak to ovlivnit nelze. Je to prostě rozhodnutím vlastně jako vlády a my s tím nemůžeme nic jiného dělat, než vzít na vědomí. Ten návrh podle mě daný tím, že je ve znění, který je nehlasovatelný. Ten návrh je nehlasovatelný z jednoho prostého důvodu, protože je předem známo, vážení přátelé, kolegové, 35 lidí zde sedí. To je nehlasovatelné, protože už dopředu je známo, že nelze upravit ten koeficient velikostní, protože ho musí schválit Praha. Praha v této chvíli žádnou vůli na změnu nemá. Praha má zájem tu vyhlášku měnit. Já vám říkám, nemá.
Takže tady děláme zbytečnou diskuzi, zbytečně se tím zabýváme a je to pouze za mě populistické řešení toho, že se budeme snažit. Výsledkem je nic. My to nejsme schopni změnit. Tu komerční daň v žádném případě rozhoduje Praha. Když má někdo vilu za 20 milionů korun, tak nemůže platit 5000 korun za tu vilu. Prostě je to nesmysl. Vždyť ty, jenom ten chodník, který se mete před tím a jeho městská majetková tam uklízí, tak ten náklad na toho člověka, který tam jezdí s tím autíčkem a podobně, tak jsou několikanásobně vyšší, i když spočítáte celý Starý Chodov. Takže já jenom chci říct, že to je lobbying lidí, kteří osobně, možná se jich to týká, já mám tady nemovitost pouze jednu a to je družstevní bydlení, družstvo zaplatí to, co prostě finanční úřad vypočítá. Vůbec to neřešíme, máte SVčka, máte byty, víte, kolik to stojí. A když má někdo dům za 20 milionů, tak prostě musí zaplatit přiměřenou částku na provoz, na údržbu, na, řeknu, svícení, když to všechno jsou náklady. Tak prosím vás, vemte rozum do hrsti, přestaňte tady vymýšlet, že zaměstnáme ekonomický odbor a dalších 20 lidí vymýšlením něčeho, co nikdy nemá šanci na úspěch. Jestli jsem to dobře pochopila, tak z ústy pana Dohnala teď zaznělo, že je naprosto nehlasovatelný návrh, který pouze žádá informace a přípravu podkladů. Tak pak se teda nedivím tomu, že nemáme ty podklady ani ke KJM, pokud je tohle nějaký jako příklad tohohle klubu. Já si myslím, že to hlasovatelné je. Já si myslím, že právě to, že budeme mít ta tvrdá data, nám třeba pomůže v té diskuzi dospět i k tomu, že si řekneme, že to prostě jako není cesta, kterou se můžeme vydat. Jestliže vy jste slíbili, že ty peníze dáte do veřejného prostoru a dali jste je třeba na sekání trávy a opravy vnitrobloku, takže správně rozumím tomu, že kdyby se nenavýšila daň z nemovitosti, pardon, nezařídili jste 10% slevu z navýšení, tak by se jako tráva nesekala ten rok, nebo už nikdy by se tráva nesekala, nebo co to je za blbost s prominutím. Pokud to měly být peníze navíc, tak měly být navíc někam, například na investice do veřejného prostoru, ne na běžnou údržbu, běžný provoz a chod městské části. To, že nemovitosti a jejich cena roste, to je pravda, pravděpodobně už bude vždycky růst, ale pak taky můžou přijít i doby jako rok 2010, kdy nemovitosti a jejich cena hodně klesly a pak teda taky nebude odpovídat. Myslíte, že kvůli tomu někdo sníží? A myslím, že ne. Ano, jsou tady lidé, kteří mají na to koupit si vilu za 20 milionů a myslím, že 20 milionů je tak ta cena jako z těch roku 2010. Ale jsou tady lidé, kteří tady žijí už jako několik desetiletí a ty domy zdědili po předcích a mohou to být v tuhle chvíli třeba staří lidé, kteří prostě nejsou v té sociální situaci, kde si to mohou dovolit. Za mě to jako lobbying není, já naprosto veřejně přiznávám, že my na zaplacení daně z nemovitosti máme, ale umím si představit, že jsou lidi, pro které to prostě problém je a jsou to především tyto staří domkaři. Panu Lepšovi, máte pravdu, už to říkal pan Jaroš, že naše majetkové daně jsou jako oproti těm ostatním nízké, ale jak také říkal pan Jaroš, zase naše zdanění práce je vysoké, takže já si myslím, že to nelze vytrhnout z kontextu a říct jenom a. Konstatuji, že jsem slyšel, že to směřuje k tomu, že to nepůjde a že je to možná cesta, kterou se nemůžeme vydat. Tak já předem říkám, nemůžeme se touto cestou vydat a ušetřeme čas a energii lidí. Děkuji. Od některých řečníků tady slyším výroky, ze kterých je mi smutno, tristně a dokonce bych se odvážil je nazvat neomarxistickými projevy. Poprosím o korektní vyjadřování. Řekl jsem něco neslušného? Jmenoval jsem někoho? O co vám jde? Já nazývám věci pravými jmény a vám se to nelíbí. Příklad mých sousedů. Oba dva seniori, oba dva, když byli v aktivním věku, tak měli dělnická povolání. Domek zdědili po svých rodičích, zrekonstruovali ho a platili v roce 2019 2600. Pak přišla tehdejší rada, TOP 09, ANO, ODS, Piráti, a napokyn z magistrátu jim to nezvedli o 100%, tedy, ale jenom o 90%. Zatímco Praha 2, 4, 6 tyto koeficienty nezvedala. Takže tím pádem se z 2600 stalo 5000. A tím pádem jsme se dostali daní z nemovitosti na úroveň třeba Honspalky, což beru jako jednu z těch nejexkluzivnějších městských čtvrtí.
No a teď přišla teda současná vláda, která to zvedla o 80% a dostala se na 9 tisíc. Ano, vláda, kde je TOP 09, kde jsou taky Piráti, tak ty to zvedli a STAN, tak ty to zvedli o dalších 80% a dostáváme se na 9 tisíc. A pak tady slyším to, že tyto seniori, kteří v aktivním věku měli dělnické profese, dneska mají tomu odpovídající příjem, tak slyším z úst některých řečníků, že kdo má majetek, ať platí. Teď to slyšíme od pravicových nebo středopravicových politiků, nebo od těch, kteří si na tyhle ty strany hrají. Já jsem rád, že ten záznam máme, protože to bude ohromně zajímavý to těm lidem vysvětlovat, když se mě na to budou ptát, jak jste se k tomu postavili. Tady padalo, že zničíme firmy tady místní, které jsou, a podnikatele a kde si cosi. Ten slavný T-Park nám svítí tak intenzivně, nebo ty reklamy na něm, že dělají stín na mé nemovitosti. Tyto nadnárodní koncerny, které tam jsou, klidně můžeme zdanit a jestli se jim tady nelíbí, tak ať jdou tam, odkud přišli. Statut hlavního města Prahy neumožňuje městským částem zdaleka to, co zákon umožňuje obcím. No a tak, jak si politici z magistrátu vytvořili statut hlavního města, tak ho vytvořili tak, aby městské části fungovaly hodně vazalsky směrem k magistrátu. Když jsem proti tomu vyslovil ve své době nějaký názor, takže jsem byl kamenován, křižován a jiné věci. Výrok pana Dohnala o tom, že peníze dal do zeleně, já si dobře vzpomínám, jak v rozpočtu pro rok 2021 jsme hledali navýšení 30 milionů do kapitoly 31 zeleň a našli jsme tam nějaký drobný, s bídou to nebyla ani valorizace, protože všechny prachy, které se vybrali na zvýšení daně z nemovitosti, skončily v nám dobře známé černé díře, která se nazývá Sandra. Pan zastupitel Jiří Štiller, předseda klubu Hnutí pro Prahu 11, se vyjádřil k projevu zastupitele za Piráty, pana Jiřího Dohnala, neomarxistické projevy. Klub Pirátí Praha 11 se o tohoto označení distancuje a požaduje veřejnou omluvu v písemné podobě v termínu do 30. dubna 2024. Děkuji. Co se týče vaší nálepky neomarxistů, zase od někoho, koho bych si vážil, by mě to urazilo. Ale jenom, to je jako neomarxista rovná se extrémní levice, když si to přeložíme do kulantní řeči. Extrémní levice, marxisté, neomarxisté by udělali co, by vám ten barák sebrali. A ne, že by ho rovně zdanili, tak jak se to dělá v demokratických, kapitalistických zemích vedených pravicovými vládami. Děkuji. Chtěl jsem tady vyjádřit poděkování panu Štillerovi, výjimečně s jeho příspěvkem naprosto zcela souhlasím a děkuju za něj. Kdo mě zná, tak ví, že já od začátku, když jsem vstoupil do této komunální politiky, tak jsem byl vždycky pro snížení daně z nemovitosti, zásadně. Kolegové Piráti o tom moc dobře vědí, že jsem několikrát říkal, že já rozhodně pro nějakýkoliv zvýšení daně z nemovitosti nikdy nebudu hlasovat, budu pouze hlasovat pro snížení. Já jsem ten sičák, o který mluvil pan Lepš i pan Dohnal, já jsem se tady narodil, já tady mám tu drahou nemovitost a já za ní platím 5 000 ročně za daň z nemovitosti, která by se měla zvednout, dejme tomu třeba na 9 000 a zaplatit 9 000 daň, že mám barák, ve kterém vlastně žiju a ještě jsou rekonstruovací peníze a tak dále, tak to je, dejme tomu, aby jsme to nějak polištili, tak to je 750 Kč měsíčně, dávám jenom za to, že mi tam čtyřikrát do roka projede těch 20 metrů před mým chodníkem auto. Že já jsem pro snížení daně z nemovitosti, celý naše hnutí je proto. Každopádně si myslím, že teda by tomu měla předcházet nějaký rozbor. Lidi dneska v současné chvíli bydlící na jižním městě, který ať si každý říká, co chce, tak jsme furt okrajová městská část. Pane Lepší, já tady bydlím možná díl než vy, když jste ještě ani nevěděli, Praha 11, takže to jenom chci říct, že takhle jsem k tomu přišel, já jsem si to jenom zrekonstruoval a tak dále a tak dále. Takže a já za to budu platit, za to, že tady bydlím ve stálém místě, budu platit, já nevím, 9 000 korun ročně. Páně, není to jednoduchý materiál a nebudu tady zbytečně opakovat, co řekli už někteří předřečníci, ale bohužel jsme tento materiál dostali až v průběhu dnešního dne na stůl a nemáme to ani možnost konzultovat se členy našeho finančního výboru, případně s kolegy finančního výboru magistrátního.
Navíc paní vedoucí ekonomického odboru sdělila, že dostáváme jednu částku a nevíme tedy, kolik platí fyzické osoby a kolik platí právnické osoby zvlášť. Pro tyhle cty, kteří ty v těch bytech nebydlí a dále pronajímají, tak samozřejmě tam, pokud je zvýšená částka za vlastně daň z nemovitosti, tak tyto lidé ji přenesou na ty své nájemníky. Takže se to dotkne těch lidí v tom nájemním bydlení. Pan Lepš říkal, že nesrovnává hrušky s jabkama, že vychází tedy z procent, to bylo na jinou věc, ale tady v tuhletu chvíli vlastně opravdu srovnávat státy na západ od nás a nás také není úplně správné, protože máme úplně jinou strukturu a měli bychom na to dávat pozor.